Pane Hašku, jak moc kruté prohra to je pro Bohemku dnes? To je hodně krutá prohra. Vzhledem k průběhu zápasu, vzhledem k minutě, kdy jsme gol dostali, ještě z jakých okolností, tak je to hodně krutý. Myslím, že budu dlouho smutný. Ten penaltový zákrok jste viděl, bylo to u vaší lavičky. Vy byste pískal pokutový kop? No, tak to bych pískal, já je úplně jedno, já nejsem odborník, já nejsem znalec pravidel. Já jenom vím, že to bylo v podstatě úplně mimo situaci, mimo těžiště, mimo míč. A rozhodčí se na to podíval, takže předpokládám, že to posoudil podle pravidel a odpískal tu penaltu správně, předpokládám. Možná mě trochu mrzí, že když jsme my měli první poločase situaci, kdy Záviška šel a byl sražený, takže se nepodíval. Já netvrdím, že to penalta byla, ale líbilo by se mi, kdyby se taky podíval. Jinak si myslím, že ta prohra je pro nás krutá a potom, jak hráči pracovali celý zápas, tak z mýho pohledu není zasloužená. Budete se hodně zlobit na Martina Dostála, který stáhl Kypčák zemi? Nejprve se na to musím podívat a pak se buď to budu zlobit, anebo ne. Jak moc se vám zkomplikoval závěr utkání Liovin, který se nechal na červenou kartu? No, zkomplikoval nám hodně, protože vlastně pak o jednoho hráče míň. My jsme měli v plánu udeřit a vyhrát ten zápas a takhle jsme bohužel museli na tu myšlenku tak trochu rezignovat, nebo tak trochu hodně rezignovat a soustředili jsme se jenom na bránění, ale v druhém poločase Sparta neměla jedinou příležitost a přesto nám střelila gol, takže směrem dozadu to bylo v druhém poločase vynikající výkon od všech hráčů, ale tohle to byla kudla dozad od Lovina a byla to kudla roza, když jsme chtěli vyhrát a nakonec se ukázalo, že jsme i prohráli. Netvrdím, že přímo kvůli tomu, ale určitě to mělo velký vliv. Budete i nespokojený s tím, jak jste řešili ve druhém poločase některé breakové situace, kdy jste ty situace nedohráli úplně ideálně? No budu, no ale tak to jsem vlastně pořád, protože mít těch situací breakových, který si říkají o to řešit to lépe a tím pádem i gólem, tak jich máme relativně dostatek, ale tam nemáme kvalitu. Díky za rozhovor. Taky děkuji.